No, já jsem nevidí, nevidí, že z toho bude na dlouho letě. Ale to taky vidí, no, a když se dobře rozlečuje. Dobře. Ty, to tak. Říkala, že nepůjde, když budeš padl počasný. Jo! Dobrý. A Martin dívej, jak to dojede. Dobrá. Oni mají dobrý střel. Dobře, ale vidíme, že to je. Já jsem ji slávím. Vyloženě na Alešku.